Dobrý den, sledujete internetovou televizi Orlova a naším hostem ve studiu je magister Martin Kaňa, velitel městské policie Orlova. Dobrý den, pane veliteli. Dobrý den vám, divákům. Ve vaší funkci, velitele městské policie Orlova, jste od loňského října. Jak byste zhodnotil ty první měsíce? Ano, je to pravda, v této funkci jsem od loňského roku, ale u městské policie Odlová pracuji již řadu let od roku 2017 na pozici zástupce velitele. Samozřejmě tyto dvě pozice se liší, jelikož zástupce velitele je pověřen některými dílčími úkony v rámci řízení městské policie. Jako velitel městské policie pojímáte toto řízení komplexně, což samozřejmě souvisí s časovou náročností. Občany Orlové určitě zajímá bezpečnost v ulicích města, takže jak byste zhodnotil aktuální bezpečnostní situaci v Orlové? Současný stav nám ukazuje na to, že index kriminality, co se týče našeho města, je velice dobrý v porovnání s okolními městy. V poslední době samozřejmě můžeme zaznamenat mírný nárůst kriminality v porovnání s republikou. Nicméně stále se nedostaveme na čísla před covidové době. To byla doba, kdy prostě kriminalita nějakým způsobem nám trošičku se změnila, uspala. Nicméně, kde můžeme vidět nárůst, je nárůst kriminality v online prostředí. Meziročně zhruba o nějakých 20 Kriminalita v tomto prostředí se dotýká víceméně nějakých finančních podvodů, různých hoaxů, Nebezpečné jsou samozřejmě inzeráty a různé e, smyšlené e, podvodné přepravní společnosti. Jaké jsou podle vás efektivní preventivní nástroje, které v městské policii v rámci potírání trestné činnosti používáte? Samozřejmě ten nejlepší nástroj, který může být, je strážník nebo policista v ulicích. Nicméně aby na každé ulici stál strážník, je to čistá utopie. Jelikož je třeba zabezpečit tuto situaci, situaci finančně a taky personálně. Nicméně musíme spolehat na to, a je to signifikantní význam, kdy vlastně policisté a strážníci spolu na profesionální úrovni. A myslím si, že kolegové mají místní znalost a víme dobře a známe tuto problematiku v našem městě. A co trestná činnost páchána pod vlivem návykových látek? Jaká je tady situace a jak to vypadá hlavně v té kategorii dětí a mladiství? Závislost jako taková, můžeme je rozdělit na závislost na návykových látkách. To je samozřejmě to, co nejvíce možná naše diváky zajímá. Nicméně je třeba si uvědomit novodobý trend, že nám vzniká závislost, píše, na sociálních sítích, mobilních telefonech a jiných obdobných technických zařízení. Tady vlastně je trend, kdy nám vlastně tato věková kategorie směřuje směrem dolů. Nicméně vraťme se zpět k navikovým látkám a samozřejmě, pokud porovnáme Orlovou s okolními městy, jsme na tom obdobně. A samozřejmě také máme tady látky navikové, které jsou legální a nelegální. Mezi ty legální, patří alkohol a nikotín. Ten standard je stejný jako v ostatních městech. Mezi ty látky zakázané patří marihuana a pervitin. Tady samozřejmě je důležitá prevence. Ta by samozřejmě měla začít nejdříve v rodině. Základní školy u nás mají primární preventivní program a městská policie se také zaobírá prevenci v této oblasti. Někteří obyvatelé Orlové, městskou policii Orlova, berou jako represivní složku, ale podle mého to vůbec není pravda, protože těch preventivních programů nejenom pro děti a mladistvé je celá řada. To, že jsme vnímáni jako repre represivní složka, je samozřejmě v pořádku, protože i také jsme. Ale je pravdou, že máme vysokou škálu preventivních programů. Domnívám se, že naše preventivní programy Pokrývají současný požadavek. Jako příklad mohu uvést například preventivní programy v oblasti bezpečnostní silničního provozu u dětí v mateřských školách a základních školách. Dále provádíme besedy a přednášky se seniory, provádíme kurzy sebeobrany pro ženy. V poslední době nebo dlouhodobě je populární forenzní značení kol. Občané v našem městě o tomto preventivním programu vědí. I letos bude probíhat, vždy probíhá v letních měsících. V tuto chvíli probíhá nový program, který je v gestii městské policie Orlova. Pro nás je to pilotní projekt ve spolupráci se základní školou školní. Jedná se o ochranu měkkých cílů. Jenom v krátkosti bych uvedl, že tento projekt je rozdělen do dvou částí. V první fázi učitele byli teoreticky seznámeni s možným útokem ozbrojeného útočníka do objektu základní školy a v té druhé fázi si reálně mohou vyzkoušet ve spolupráci s městskou policií, s Českým Červeným křížem, také s učitelským sborem, s vybranými žáky, jak by mohl takový reálný útok vypadat. Jakým vybavením disponuje městská policie Orlova? To by určitě mnohé naše diváky zajímalo. Je toho opravdu mnoho. To základní, co můžete vidět na strážníkovi v ulicích během služby, je služební zbraň, pouta, obranný sprej. poslední době jsme strážníky vybavili policejními kamerami. Jsou užitečné v případě nějakého úkonu nebo služebního zákroku. Uh, diváci, diváci, diváci vaši diváci vaší televize taky samozřejmě mohli již zaznamenat ve vašich reportážích některé krátké um, újky uh, z našich zákroků. Uh, nicméně, to je to základní, to nejhlavnější vozíme uh, ve svých uh, vozidlech. Uh, zde samozřejmě máme primárně věci i pro zachranu lidského života, jako je defibrilátor, uh, profesionální zdravotnická, uh, brašna a spoustu dalších věcí. Takovým problémem, který trápí i Orlovou, jsou lidé bez domova. Jaká je aktuální situace s těmito lidmi? Ano, i tento negativní jev se nevyhýbá našemu městu. Samozřejmě bezdomovce zde máme. Statisticky se nějakým způsobem nevy, nevybočujeme od okolních měst. Nicméně ten počet bezdomovců se u nás mění díky sociálně, sociálně, ekonomické situaci v našem společném státě. Samozřejmě někteří z těchto bezdomovců jsou občas hospitalizováni, případně ve výkonu trestu odnětí svobody a tak Ale to primární, ta primární práce, která je tady odváděna, je prováděna sociálními pracovníky. Odboru sociálního zdravotního městského úřadu. Jo, ve spolupráci s něma se samozřejmě o ty, ty lidi staráme. Jak sám jste již poznamenal, jsme vnímáni jako represivní složka, to je pravda. Nicméně, ve spolupráci se sociálním odborem se nám daří nějakým způsobem držet tento počet bezdomovců na nějakém nižším čísle. Ale říkám, primárně je to zásluha sociálních pracovníků tohoto odboru. Jakým počtem strážnic a strážníků uh, disponuje městská policie Orlova? V tuto chvíli disponujeme uh, počtem 52 strážníků. A chystáte posílení stavu? Uh, posílení jako takové ne protože dá se říct, že máme v podstatě plný stav. Nicméně je tady nějaká fluktuace, ať už z důvodu, kdy strážníci odcházejí ze zdravotních důvodů do starovního či invalidního důchodu, tak tento stav průběžně doplňujeme. Samozřejmě celoeuropilivý problém je sehnat k integrovanému záchrannému systému nové mladé lidi, ale to není jenom problém městské policie, týká se to záchranářů, hasičů, policistů a jiných služeb. Co je vlastně úlohou městské policie a co by měla pro občany Orlové představovat? Těch úkolů je samozřejmě mnoho, jsou uvedeny v zákoně o obecní policii. Jako příklad mohu uvést: samozřejmě dohlížíme na občanské soužití, přispíváme k ochraně a bezpečnosti osob a majetku, podílíme se na prevenci kriminality a také odhalujeme přestupky. K hlavní přestupků využíváme veškeré možné dostupné legislativní a technické prostředky a myslím si, že poslední dobou díky pečlivosti mých kolegů se nám daří zvýšit číslo objasnosti. Není to tak dávno, co i naše televize informovala o statečnosti členů městské policie Orlova, kteří zachránili tři lidské životy. A prozraďte něco blíže o těchto statečných členech městské policie. Uh, ano, uh, je tomu tak a jsem velice hrdý na své kolegy, kteří s nasazením vlastního života vnikli do hřícího objektu a zachránili tři lidské životy. A to ještě před příjezdem jednotek integrovaného záchranného systému, přestože zákon nám toto neukládá. Ale situace si to na místě vyžadovala. I v Orlové se rozvíjí elektromobilita, ovšem ne vždycky je to věc pozitivní. Jak to vnímáte vy? Elektrokoloběžky jsou moderní, zábavný dopravní prostředek, je to současný trend, nicméně si je třeba uvědomit, že je to opravdu dopravní prostředek a podlehá různým právním předpisům. Tento problém se samozřejmě netýká jenom Orlové, je to problém spousty měst, nejenom v naší republice. Myslím si, že spousta vyspělých zemí a jejich měst v podstatě sdílí obdobný problém. Nicméně ten problém není elektrokloběžka sama, ale jejich uživatel. Je to řidič, který si za ní zodpovídá a měl by dodržovat právní předpisy. Městská policie v tomto působí jako represivní složka. A v dohlížíme jenom na působení a dohlížení teda právních předpisů, jako u jiných dalších věcí. A v této době samozřejmě s větším akcentem. Městská policie Orlova se podílí i na odhalování například černých skládek ve městě. Spolupracujete se službami města Orlove. Jaká ta spolupráce podle vás je? Uh, ano, je tomu tak, ale uh, ta spolupráce probíhá celoročně, ať již v zimním období, uh, probíhá informovanost o zimní údržbě, samozřejmě černé uh, skládky hrajou prim uh, a uh, v současné době uh, velice nepopulární čištění pozemních komunikacích, nicméně není to žádné svaté přání městské policie nebo SMO, uh, SMO postupuje v souladu s legislativou a my zde opět vystupujeme jenom jako represivní složka a musíme dohlížet na to, aby pracovníci SMO si splnili svůj úkol. Pane veliteli, co byste závěrem našeho rozhovoru vzkázal po divákům naší televize? Jaké by bylo takové vaše poselství? Naše město, myslím si, krásné naše zelené město, má spoustu skvělých občanů a obyvatel. Nicméně nacházejí se mezi námi i kteří si neváží tohoto skvělého prostředí a tím poškozují ostatní. Dodržování nad pořádkem samozřejmě přísluší policii. Nicméně chtěl bych vyzvat občany k občanské statečnosti a v případě, že uvidí protiprávní jednání, aby jej oznámili. Naším milým hostem ve vysílání internetové televize Orlova byl magister Martin Kaňa. Děkujeme. Děkuji za pozvání. A kdo bude naším červnovým hostem, paní doktorka Danuta Chweil. Těšíme se na vás.